bychom taky jako mohli zrychlit, jo. Mají tam kilometrový rozestupy prostě. Podívej se ty rozestupy, ty vole, jo. A my tam stojíme až někam do píči, ty vole. Vyhledávám GPS, zkuste jít ven. Já nejsem vevnitř, vole, ty blbče. Nejsem, vole. No, už jsme se našli, to znamená. Ještě kdybychom jeli. Je, ty vole, ale opatrně, ty vole. Opatrně, ať to moc nežere, ty vole. 30 už jedeme, ty vole. Když ho předěl bude kroutit hlavu. Tak teď se probudil, teď jsi se už probudil konečně, ty vole. Tak až tady, za celou tu cestu od toho semaforu se dokázala rozjet na 70. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Tak jej do prdele! No a doleva, ty vole, samozřejmě. Čurá, vyjebane, ty vole. Prdá se tady s tím, ty vole. On jede 30 do té zatáčky, ty vole. On neví a pak musí jít doleva, ty vole. Na 70 se jede 60, ty vole. My jsme tu aplikaci pustili doma, tak nám to ukazovalo všude v pohodě a cestu na půl hodiny. A jen se sedlo do auta. Jen se sedlo do auta. Tak je to celý úplně v prdeli. Cesta trvá dvakrát díl. Entering average speed check zone. Jo, to když jsem už mít, tak mi to říkáš. Aj doprava samozřejmě najít nemůžem, že jo? Pochopitelně, vole, protože v Lávo je to lepší, vole, my si tam čtem, vole, zasraný SMSky, vole, jsme zasraný kreténi, vole. Lávo, Lávo, vole, neprostřed, vole, to je nejlepší. Po jednom kilometru siečte vpravo. Podívej toho debila, podívej toho debila, co to je za skurvenou lopatu, ty vole, ty snad děláš prdel, dětku pojebanej, ne, ty vole, čuráci, vole, s takovým hovnem a bude se srát vlevo, ty vole. Po 200 metrech odbočte vpravo. Odbočte vlevo. A potom odbočte vlevo. Tak on ti řekne odbočte vpravo a na světlech ti řekne odbočte vlevo, ty vole. Já ve formuli, já v třetí se rozrychle, v druhé, ty vole. A my jedeme kam, my nejedeme do pravé. My jedeme tam. Po 200 metrech odbočte vlevo. Ty jsi debil, ty vole. Pijanko, ty vole. Tak tam popojeď, ne, ty vole, ty saky. Co tady zas dělaj do píči psí? Tady nic kurva není, ne? Prostě pičoviny, přesně, pičoviny, vole. Sedu jak hovnu, prostě. Ano, je to za náma. No tak to projeď, vole!